Ahoj, tady Munion a vítám vás u dalšího dílu z našeho hlavního serveru, kde jsem tady u svého domečku, tady v naší vesničce. A jestli se pamatujete to staré video, počítám tak 2 měsíce už to bude, tak tehdy jsem si začal stavit tenhle domeček. No a potom jsme tady už na hlavním serveru moc nehráli, protože jsme s Božou pařili na Magicraftu. No a bylo na čase se zase vrátit na hlavní server, protože to tady trošku upadlo, takže je potřeba zase se o to více starat a je tady spousta kamarádů, třeba teďka se připojila Sonja, Fór je tady a další lidi. A k tomu se dostaneme za chviličku, takže já jsem tady dlouho nebyl, tak si můžete podívat, Boža už to nevydržel a dostavil mi střechu, protože mi chyběl ten vršek z těch slám, z té slámy, takže to dostavil. A během té doby, co jsem tady nebyl, tak nám tady Tess kdysi dávno dovedla kravičky, takže je tady Amálka a Jofinka. Amálka, Jofinka a Můlinka. Takže ti tady čekají na mě. Tady dokonce přibyla nějaká stěna ze... Ups. Co to? Jsem se teleportoval. Byla nějaká chyba. Někdo mě teleportoval pryč do města, nevím, co se děje. Každopádně, se vrátíme rychle domů. A tam zkusím do té vody skočit. Musíme vyřešit, co se tady děje s tím teleportem. No a takže tady jsem dostal spoustu dárečků. To bylo ještě předtím na Vánoce a ani nevím kdy. Tady je to nějak portlo, nevím proč. No, každopádně, tady máme od Dragunka nějaké poděkování, takže děkuji Dragunku, tak byl jsem si nějakou dobrotu a meč pro jistotu. Potom tady Lukas mi donesl hromadu postelí, ale ty mám tam dole schované. Dárky, tady dokonce, no, to jsou vánoční dárečky, ještě něco, co jsem používal předtím při hraní. Takže já jsem tady sice trošičku hrál, ale nenatáčel jsem. Tady máme nějaké hromady peří, takže hele, Moníku, berem. Takže jak vidíte, tady teďka bude hromada práce, abych to nějak vydekoroval, ten interiér. Takže to bude asi součást dalšího videa. Ale teďka se budeme mrknout. Jestli jste si všimli, já jsem si nainstaloval shadery. A vypadá to, a ještě takový jeden mod, který přidává, máme to i na Magicraftu, že to listí, tráva je taková více zalesněná, nebo více travnatá. To listí je takové kudrnaté. A vypadá to docela pěkně. A když jsem tak zkoušel, jak vypadají ty různé shadery, tak tohle to je asi jediný, který mi připadá takový, jak kdyby hratelný, protože ty shadery vypadají moc pěkně, když chodíte takhle po venku. Ale když se dostaneme dovnitř, tak většina z těch shaderů je takových hodně tmavých, hodně přesvětlených. V podzemí to bliká, takže když jsme tady uvnitř, tak to vypadá tak nějak jakože normálně minecraftácky, že jo. A když teďka rychle přepnu na ty druhé shadery, používám Sildur's Basic Shader v nějaké poslední verzi. A když to přepnu třeba na tady tyhle ty Vibrant, tak ty už jsou takové ty pěkné fotorealistické. Ale jak vidíte, tak uvnitř je to prostě takové všechno strašně přesvětlené. A i ta torčka, i když držím torčku, tak to vytváří světlo, což je super v jeskyních, ale nevypadá to, není to dobré na hraní prostě. Na hraní v podzemí, což je půlka Minecraftu, že jo. Když takhle budeme běhat po venku, tak to vypadá moc pěkně. Jsou tady ty stíny a tak, takže se můžeme chvilku pokochat a já se ještě vrátím na spawn a mrknem, co se tam za tu dlouhou dobu změnilo. Takže zatím se kochejte a pak mi určitě teda napište, jestli si myslíte, že by bylo zajímavé hrát Minecraft v této podobě. Ta voda vypadá super. Slépka tam. Jestli by se vám to líbilo na to koukat, protože třeba když se koukám do toho slunka, tak je to, vidíte, jak je to strašně přepálené. Světlé. Pěkné efekty, ale nevím, jestli by to bylo dobré na to koukat.
jestli by vás to bavilo. A nebo se vrátit k těm úplně těm základním shaderům, které vypadají skoro jako klasický Minecraft. Takže co se tady změnilo? Tady, myslím, předtím byla nějaká budova, nebo něco tady bylo, a to se zničilo, abychom tady měli více místa. Ve městě se toho, myslím, moc nezměnilo. Tady možná Boža tenkrát dodělal pilu, je tam vesničan, který prodává různé druhy dřeva. A tady, co se změnilo, tak vyrostlo takový přídavek k městu. A tady jsou portály. Zatím do dvou hlavních měst. Jeden je od Moda Jaxiho, myslím, že tenhle ten je Turlock. A potom další je od druhého Moda Standy, myslím. Darm City, ale tam běhá, běhá. Tam žije mnohem více lidí, takže si můžete mrknout. Tady máme portál do Netheru a tam Božova fanzóna, která je teďka zavřená. Ještě se na ní pracuje. Nebo Boža teďka tady taky neměl moc času, takže je to teďka zavřené, ale časem se to otevře. Božu teďka nahradil Standa, kterému jako moc děkuju. Společně s Jaxim, že se o to starají. Vytvářejí různé soutěže. Kde bydlím? Tady někde? Jo, tam za kopcem. Vidíte, takhle ten Minecraft zvenku vypadá moc pěkně. Jak je to osvětlené. A pálí mi oči z toho. No a ještě se vrátíme teda na spawn. Nebo chcete vidět ty městečka jen tak v rychlosti, že bychom se mrkli. Jak si ho město, anebo necháme to na příště. Pozveme si přímo jak si ho a standu tady ke mně a pokecáme a nám ukážou ty města. Tady vznikla nějaká dráha, která vede opravdu daleko, což jsem se koukal. A na spawnu máme teďka takový dočasný teleport do jedné arény, taková mob arena, kde můžete bojovat proti Herobrinovi. Pak je tam nějaká skákačka, tady máme pekaře. Ten nám utekl na jednou dobu, takže ale už jsme ho našli a vrátili. No, takže tady zatím nemáme obchodníky, ty taky musíme doplnit nějaké, protože opravdu je to takové ještě nedokončené. Craftmanova věž, myslím, jestli je to ona, myslím, že jo. Dvě loďky a tady jsou ty odkazy do těch hardcore mob arena a tady nějaká Sniper Dungeon, kde musíte přeskákat a střílí tam po vás skeletoni, takže takové dvě mini soutěže. Bankomat, stavař a ještě, jo, tady na začátku je Pig Arena, nebo prasečí kopaná, o které bude druhá část tohoto videa. Standa vytvořil hřiště, tak se půjdeme mrknout. Čup, jsme tady někde úplně daleko. Tady byla jedna akce, tady jsou dostihy. To byl event tak 2 týdny dozadu, kdy už mám hlad. Kdy prostě lidi běhali s koňma a klasické dostihy. Přes překážky, takové překážkové dostihy. Jestli se tam dostanu a nedostanu. Hop, jo, super. Na koníka. Takže tady máme obecenstvo, jak vidíte. Vyhrála to Sonja, tam to jde přečíst. Winner is Sonja, takže ta to vyhrála. A jinak je to takové prostě kolečko s překážkama, takže tady můžete buď projet nebo přeskočit. Tady je vodní příkop, tady je potřeba přeskočit. Tady je jenom hluboký příkop a tady klasické překážky. Tady je potom ohnivá barikáda. Pozor koníku. A kaktusová barikáda. A tady ještě další díra, kterou je potřeba přeskočit. A první kolo hotovo. Takže tady se kdykoliv můžete zastavit. Asi si dovezte svoje vlastní koně, protože nikdy nevíte, jestli tady budou nějací k dispozici. Tak a teďka půjdeme mrknout na tu. Tohle to bude splýv, to myslím bude dokonce tento víkend. Uvidíme, jak to se standou do stihnem. Jo, tady začítko zpátky na spawn. Jestli to se standou stihneme naprogramovat. No a tady je potom ta prasečí arena, kde se dostanete alespoň v tuto chvíli tady zepředu.
Tak, tady si můžete vzít nebo odložit věci. Tady tohleto tlačítko vás teleportuje na hřiště a dávám to Game Mode 2, což je Adventure Mode. A to z toho důvodu, abyste při hraní, protože tam budete furt sekat, tak abyste neničili hřiště. A když budete odcházet, tak si zase zpátky přepnete na Survival Mode teď tím tlačítkem. Takže já se tady přepnu. Myslím, že mám teďka. Vidíte, nejde to ničit. Takže tady je touchpick, jakože bouchní prase. To je na naše prasátko, takový balón. A tady si vyberete červený nebo modrý tým. Tak, to vám dá takovou tyčku, která má knockback. A pak už je to jen o tom se domluvit. Ideální kombinace si myslím, že jsou 3 na 3 hráče. Hráli jsme to i 2 na 2, ale to je takové méně akční. Myslím si, že 3 na 3 nebo 4 na 4 je úplně ideální. No a potom prostě klasicky běháte, přihráváte si a střílíte góly. Akorát tady teďka nevím, kde to zabarikádoval. Nějaký hlupoň. Tak Game Mode 1 to rozbil. Tady tohoto normálně není. Tady je, jak jsem říkal, prostě lanko natažené. Když vám to prase spadne, tak vám to spočítá góly. Záleží, který tým dá jaký gól. A možná chcete to vidět, jak to funguje. Tam není nic nějak složitého. To lanko přenese signál někam sem, jo, přes bloky a komparátory. Ten potom ten signál převede do bloku a ten blok napájí potom tady raz, dva, tři, čtyři command bloky. Tady tenhle ten command blok řekne ten goal a spočítá skóre. Tenhle ten command blok přidá jeden gól pro červený tým. Tento command blok teleportuje to prase pryč do voidu, že ono spadne na tu nitku, hodí ho to pryč a tady se vytvoří nové prase uprostřed, aby se mohlo dál hrát. Takže když to prase tady spadne, tak se zabije a tam se spavne úplně nové prasátko. Takže takhle v rychlosti to tady takhle funguje. Vrátím, vrátím. A vidíte, jak je to teďka přesvětlené ten glowstone? Ono je to pěkné prostě na ty fotky, ale na to hraní nic moc. No a já vám teda ještě ukážu jak, znovu, jak vypadá ten ty úplně obyčejné shadery. Taková klasika prostě. Klasický Minecraft, pěkný. Ale přece jenom maličko to přidá i ty shadery a i ty vlnky, jak se to vlní. Jestli to tady jde vidět někde? Jo, jde to vidět. Tak, já myslím, že jsem teďka asi skončil. Dneska to bude takové kratší videjko a teďka tam přepnu prasečí zápas, který jsme dělali minulý týden. Tak se mrkněte, snad se vám to bude líbit. Když se vám to bude líbit, přijďte si tady s námi zahrát. Dokonce jsme zapli TeamSpeak server, což je něco jako Skype, jestli neznáte. Takže můžete si pokecat a radit si a přihrávat tak dále. A uvidíme se u dalšího videa. Tak ať se vám líbí zbytek videa, zápas a mějte se hezky. Čau, čau. Tak, můžeme na to? Jsme připraveni? Tady my čtyři. Jo. Standa v bráně máme. Koho máme v bráně? Jako Pepermint, Já ho ne? Nebo... nevidím. Pepr. Ale jo, hýbe se, je tam, je tam. A očividně zápas už začal, takže jedem. O, už? Jo, dobře, Jedem. dobře, dobře. A to prase se nějak zbláznilo. Počkej, co to je? A Standa mu dal asi nějakou... Tak to je fail, fail od Standy. Tak já to čuníka ještě zabiju, počkej. Tak, pryč s čuníkem. To bylo divný prase. Tady je movement speed base, já ho tam dám na žádná celá, třeba jenom 10. To by mohlo fungovat. Spavnem, funguje čuník? Jo, teď se nehýbe moc. Takže tak, to vrátíme, vrátíme. Přepnu si game mode a ať očividně, jak se začíná. Start. Jedem, tak jedem.
Teďka my jsme modří tým proti červeným, tak já budu někde na pravé straně. A! Takže stop, nebo? Či stop? Tak počká, to je zmatek. Někdo psal stop? To je horší než v naší první lize. Tak, já to vezmu na pravou stranu. Standardem a standa buggy mod jedničku, ten se ho nevypl. A my tady útočíme. Ne. No, počkej, já jsem modrá strana. Jdete dozadu. No jdeme, protože oni to tam tlačí. Musíte doprava, dopředu. Tak, před bránu, ne. Hážu před bránu, haha, tak ne. Standa to bere po levé straně. Doprostřed hřiště, pojď, doprostřed. A no, jo, už jsme skoro byli. Myslím, že těch pět gólů to bude tak, jestli vůbec dáme těch pět gólů. Už čuník do brány. No tak ne. Před bránu, zkus to. Před bránu. A bych tak, to nejdřív musel vidět, to je takový strašný chaos. Je to chaos. Aspoň, že nám to prase nezdrhá. Stando, škoda, že se neslyšíme, to je teďka právě problém. Pryč s tím, čuníka. Dopředu. Jo. Už skoro tam. Před bránu? No, ne, moc dozadu. Ještě, už jsme tam skoro byli před bránou. Aha, to je zmatené. Ne, zase zpátky, moc ze zpátky. Já nemůžu o něho pořád udržet dál. To bude psycho tady tohleto. A, mám čuníka, střelím. Ne, ještě zpátky, před bránu. Pojď! Skoro je tam! Ne. Střelím? Ne, nestřelím. Čuník? Je tam! Není! Taš! Asi zakážeme brankáře, ne? Protože jestli jenom stojí v bráně, tak už. Ale dá se okolo nějak obejít. Dá se obejít? Jo, když jsme tady včera zkoušeli, jak se mi ho povedlo. No dobře, a to jsme nehráli 4 na 4. To je pravda, no. Gol, 1-0, pěkně. Výborně. Počkej, takže čudník se... Počkej, nechte jim ho. Nechte jim jo, dobře, takže máme jít asi sem. Počkej, nechte jim míč, já jim to dám. Oni už chtějí hrát asi. No dobře, tak... Takové základní fotbalové pravidla pak musíme doladit ještě. No. Jop, pryč, dopředu. Chudák, ne! Pryč, ne! Jo, dobrý. Dobře, utíkej, Grume, pojď. Ještě! Ne. Ne, počkej, my jsme u sebe oba. Musíme. Dobře, tak ty jako budeš na pravé straně a zpátky vracím se. Pink. A Standa, jsem když tak na levé straně, jsem na levé straně od tebe. Jo, okay. Standa neslyší. Dobře, pojď prase. Někdo ztratil tady ktyčku. Někomu upadla noha. Kopačka, ztratil kopačky. Kde čuník? Ne. To je zmatek. Standa obránce. Před bránu, pojď před bránu. Jo, já, vždycky když on už letí, tak já se nestínu strefit do něho. Už tam byl. Střela, gol, 2-0. Pěkně. Nechte jim ho. Jo, takže máme se asi vrátit zpátky. Tak. Dobře, 2-0. Já jenom hodím, ať máme den, ať vidíme trochu. Je. Tak a jdem. Už si kopli a už můžem. A zase Standa peláší. Stando dozadu, jsem dozadu, můžeš dozadu a hodím to na levou stranu. Nehodím, ztratil jsem míč. Nemáme brankáře. Dobrý. Ne. Mama, hodím dopředu. Hodím dopředu zase a nehodím. Zdrhá. Jak to, že jsme bez brankáře? Jsme bez brankáře, pryč s ním. Ne. Jo, dobré. Jsem vpravo.
ještě kousek před bránu, před bránu. Ne. Dobrý, dobrý, dobrý. My máme výhodu, že aspoň my dva se bavíme, asi oni nemají... Jo, no, oni se nebaví, podle mě nejpadá no, to tak. Protože oni, jasně, pak musíme domluvit nějaké TS-ko, že by... Tak TS-ko předu... bohužel nemám. Já mám TS-ko, jenom tam nejsme zvyklí chodit. Aha. Před bránu, hop! Ne? Čuně, zpátky. Na druhou stranu. Ho. Utíkej, ano, utíkej! Ne, já jsem zapinkl moc dobře. Přihrávám, gol! Gol? Jak to, že? Gol, říkám! A, tak ne, já jsem pomalej nějaký. A, nemám hlad. Je tu jaksi někde? Jaksi, hoď nám efekt 23 všem. A jo, to je taky možný. Tak o. Prase, ču, pryč! Ah. Jo, ne. Gol, nebyl gol? Nebyl tam kousek. Já už jsem unavený, potřebuji vystřídat, aj to, ah. Jsem trochu vzadu, jestli to? Ne. Jak jsi chtěl by to svačinu, už máme hlad všichni tady. Můžeš ještě sprintovat? Dobře, tak já to nastavím efekt. Teďka musím nastavit všem. Všem, efekt 23, třeba na 200 je moment, sekund, se vlastně tak. Nějak. Teď se nastavil všem, jo, a máme, jsme na jezení. Dokonce je to prase. Hotovo. Tak jdem. Pojď, pojď, utočíme, utočíme, ne. Pojď, dopředu, ještě, ne. Dobře, před bránu. Ne, nestíháme. Standa. Mám. Pojď, čudníku. Ne. A vždycky, když se otočím, tak oni to odpálí a ani neví kam, ale hlavně, že to není před bránou. A gol. Pojď, ne. Je tam gol 3-0. To bude hat-trick. Tak to by nemuselo být zase tak dlouhý. A je pro všechny. To momentu, nebo jo, dobře. Už hraju? Už se hraje tak nějak. Dobře, takže jedeme na to. A jaka budu chvíličku v bráně sledovat, jenom jak ten zápas vypadá. Oh, to jsem teď. Pojď, klidně můžu zazadu, jsem tady u bránce. A Standa se taky vrací, pečlivý u bránce. Nemám, pojď, hoď to ke mně. Hážu zpátky. 4-0! Ne, co to bylo? Tam někdo... Propadlo zemí nějak? Jak jsi? 5-0, 6-0, 7-0! Jak se říká, sudí, rozhodčí podvádí. 8-0. Čiže teďka tady máme asi hromadnou prasat, že? Jak si naspavnoval. No, to bude hezký, zase jsme se dostali. Počkej. Pauza. Pauza. Já zabiju všechny čuníky. Čuníci pryč. Šup. Nastavíme, kolik to bylo? 3-0? Jo, bylo to 3-0. Game mode 1, takže já vyresetuju počítadlo. To bylo myslím, ne. Vyresetovat to bylo sem. Pořád tam ty prase teda. A nastavíme 3. Tak. Skore mám teďka teda 3-0, to sedí. Tady dáme 1. To sedí. Tak, jsme ready. 2. Můžeme pokračovat. Tak ještě ne, Standa, něco? Jsme ready? Asi jo. Jo. Tak já si hodím zase ještě, já všem dám ještě jídlo. Tady efekt, šup. To je jenom na 7 vteřin? Nebo na 9? No nevím, ale doplní ti to komplet hlad. Jo, takhle. A tak dali gol, nebo co to bylo? A tady to není domyšlené. Co, proč to nefunguje? Tam chybí string. Někdo to pokazil.
Ty se nedají ničit v tom adventure, tom nebo daj? Nedají, no, ale někdo to tady asi nějak špatně kliknul.